Svatá dobroto, leze mi to z pusy. Dokázali jsme to, postavili jsme přístřešek. Jedno z nejnebezpečnějších zvířat světa. Kousni mezi oči a sleduj, jak padá. Pane jo, chlapi, právě jsme přistáli na jednom z nejodlehlejších ostrovů na celém světě. Dalších 24 hodin budu přežívat jen z toho, co ulovím s omezenými zdroji v batohu. Dám vám vědět, kde jsme a co děláme. To je šílený, chlapi. Jdeme na to. Takže, abychom začali tuhle misi, chlapi, máme tady naše ploutve na potápění. Máme taky tuhle harpunu a je důvod, proč máme tuhle harpunu, ke kterému se dostanu o něco později. V batohu máme ještě další věci. Neopren nás ochrání před žahavci a udrží v teple při potápění. Masky nám pomůžou při lovu a máme i GoPro kamery. Máme dron, který nám vůbec nijak nepomůže. Mám tady ocílku a pazourek, které jsou uvnitř. To nám pomůže rozdělat oheň, protože dnešní výzva je, že chci přežít 24 hodin jen s tím, co si ulovím. Ale to není všechno, chlapi. Jsme teď na jednom z nejodlehlejších ostrovů na celém světě. Jsem tak rád, že tě vidím. Poslední 4 dny jsem nemluvil anglicky. Při cestách na tyto ostrovy tam obvykle najdu někoho, kdo umí aspoň trochu anglicky, nebo se s ním domluvím. Poslední 4 dny jsem neřekl ani slovo anglicky, takže mi asi trochu hrabe. Pokud si toho v této epizodě všimnete, omlouvám se, ale vlastně ne, kámo. Je tu jen pár malých tradičních rybářských lodí a jinak nic, kámo. Podívej, teď tu není vůbec nic. Je to opravdu odlehlé. A když se s nikým nedomluvím, objeví se pár problémů. Za prvé, nevím, kam mám jít. Za druhé, ani nevím, jestli jsou na ostrově vůbec nějací ryby. A za třetí, jediné slovo, kterým se mnou komunikovali, je krokodýl. Takže hádám, že na tomhle ostrově jsou krokodýly. Paráda. Dobře, výzva je jasná. Přežijeme na tomhle odlehlém ostrově 24 hodin bez jídla. Pojďme prozkoumat, co tu najdeme, protože nevím, kde co je. Takže, chci vám strašně moc poděkovat, lidi. 500 000 odběratelů. Tohle je teprve začátek. 1 000 000 do roku 2023. Zvládneme to, lidi? Pojďme to dokázat. Sdílejte to a řekněte kamarádům. Vybudujme tuhle komunitu. Mám vás moc rád a těší mě, že se ke mně každý týden přidává Wade Papenfuss, Offshore Tales. Jste moje rodina, hlavně tady uprostřed ničeho. Jste to jediné, co mě drží při smyslech. Mám vás strašně rád. Jsou to velké kusy korálů, které vyplavují na pláž. Podívej na tohle. Venku musí být dobrý útes na ryby. Potím se jako krokodýl v továrně na kabelky, kámo. Ale kámo, už se fakt těším, až se dostanu do té vody. Proto si myslím, že bychom měli jít potápět. Máme tady dobrý výhled. Vypadá to, že tam jsou nějaké útesy a struktury. Půjdeme podél útesu. Teď se oblékám na tomhle odlehlém ostrově. Kluci, harpunovou pušku mám proto, že nevím, co tam venku je. Nevím, co tam venku je. Mohou tam být krokodýly i žraloci. Varovali mě před krokodýly, takže jsem si raději nevzal ruční harpunu, protože by mě neochránila. Je čas jít na ryby, kámo. Potřebujeme jídlo na 24 hodin, jdeme na to. Pane jo, je to dost zakalené. Ani nevidím konec své zbraně. Uf. Pane jo, chlapi. To bylo tam venku naprosto šokující, člověče. Sotva jsem viděl zatracený konec své harpunové pušky a přišel se na mě podívat pěkně velký žralok bělavý. Pak si šel svou cestou. Kdybych tam venku střelil rybu, všichni ti žraloci by připlavali, protože v podstatě, chlapi, když střelíte rybu, vyšle to jakýsi signál nouze. Žraloci to vycítí a připlavou se podívat. Kdyby se to venku stalo při takové viditelnosti, bylo by to hrozně nebezpečné. Proto jsem to ukončil a vrátil se. Budeme muset najít nějaký jiný způsob, jak sehnat jídlo. Nevím, co budeme dělat. Možná budeme muset přejít do režimu sběrače, kámo. Dobře, jdeme do režimu sběrače. Právě teď jsem tam nahoře odložil všechno svoje vybavení. Půjdeme podél téhle pláže a uvidíme, co najdeme. Doufejme, že najdeme nějaké jídlo. Možná nějakou vyplavenou rybu. Nebo já nevím. Podívejte se na tohle. Vidíte to? Podívejte se na ty kraby. Zkusme nějaké chytit. Jsou rychlí. Po celé pláži jsou malí kraby. Možná je sníme k snídani. Musíme je ale chytit.
jsou tak rychlí. Tam je, půjdu za ním. Myslím, že tě máme. Dobře, opláchneme ho. Jsme v režimu sběrače a právě jsme chytili malého kraba. Dodá mi trochu energie, i když to není moc. Ani nevím, jestli mi to dodá nějaké živiny, ale zkusíme to. Jdeme na to. Leze mi to z pusy. Je to trochu sladké i křupavé. Není to dobré. Jdeme na to, chlapi. Máme dalšího malého kraba. Zaseklo se mi to v zubech, chlape. Teď v sobě máme nějaké jídlo. Plán útoku je následující. Chci počkat, až opadne příliv. Jakmile příliv opadne, měli bychom být schopni prozkoumat tyhle přílivové tůně a všechno kolem. Odtud bychom měli najít jídlo. Podívejte se na to, chlapi. Je to starý kus vyplavené lodi nebo něco podobného. Chci z ní postavit přístřešek, chlape. To bude paráda. To můžeme použít. Vezmeme si oba pro jistotu. Dokázali jsme to, jo? Postavili jsme přístřešek z zatracené lodi. Z vyplavené lodi, kterou jsme našli. Tohle je skvělý malý domeček. Teď jsme úplně uvnitř lodi. Podívej se na to. Jsme uvnitř lodi. To je pecka. Musíme sehnat jídlo. Takhle to neskončí. Později musíme sehnat jídlo. Podívej, co je v tom stromě. Někdo tu nechal mačetu. Děláš si srandu? Máme tady tuhle mačetu. Podívej na to. Máme kokos? Dobře, podívejme se, jestli je v tomhle kousku něco uvnitř. Právě teď to cítím. Kdybyste mohli cítit tu kyselou vůni. To je schnilý kokos. Tenhle. Ten nebudeme moct použít. Budeme muset pokračovat v průzkumu. Podívat se, co ještě najdeme. To snad ne, to není možné. To je zatracený kokos, člověče. To je dar od Boha, člověče. Nemůžu uvěřit, že jsme našli boží mateřské mléko. Tenhle nádherný kokos. Pojďme ho rozbít a vysát do poslední kapky. Jo! Uděláme díru nahoře. Přesně takhle. Přesně tak, kámo. To je fakt dobrý. Jo, to byl doslova dar od Boha, kámo. Jsem úplně nadšený. Dobře, myslím, že teď si dáme pauzu. Máme asi hodinu, než voda dost opadne. Pak můžeme prozkoumat celý útes a vše za námi. Nevěřím, že jsme ten přístřešek postavili, kámo. Šílené. 2 hodiny jsem jen relaxoval. Voda teď hodně opadla. Vyrazíme pěšky s mačetou, zkusíme najít něco k večeři před západem slunce. Všechna tahle voda teď odtéká. A to proto, že máme velký odliv. Máme tady malého poustevníčka. Jsi nádherný, kámo. Ahoj. Podívej se na něj. Je fakt super, kámo. Toho nemůžu sníst. Je moc skvělý lidi. Nemůžu ho sníst. Vidíte ty letuňky? Doufám, že tu uvíznou zvířata, která ulovíme. Podívej, kámo. Nádherná hvězdice, jaký osvětluje slunce. Je to neuvěřitelné. Nebudeme ji dlouho držet mimo vodu. Tohle je dobré znamení. Teď mi je jedno, co najdu, hlavně potřebuju jídlo do zítřejšího rána. Držte palce, snad něco najdeme. Už se blížíme k útesu a pomalu dorazíme na místo. Tohle je skvělé místo. Vidíš tady spoustu hvězdic a měla by tu být i zvířata, která tu uvízla. To bys nevěřil. Podívej, máme tu mořskou okurku, kámo. Podívej, jak stříká. Je to vodní pistole. Nechám to tu. Když nenajdeme jiné jídlo, možná to vezmeme. Ty mořské okurky jsem už jedl a nejsou moc dobré. Podívej, už jsme skoro u živých korálů. To je šílený, kámo. Co to je? Na něco jsem tam šlápl. Co to je? Sakra. Tohle je homolice, jeden z nejnebezpečnějších živočichů na světě a já ji právě chytil holýma rukama. A určitě v ní něco bylo, 100%. Tam dole mají osten, který vystřeluje ven. A v podstatě, když tě tím trefí, pokud to tam uvnitř vidíš, je to konec. Se mnou je konec. To je konec mého příběhu. Je to konec tohoto kanálu. Musím být opatrný. To mě fakt probralo, chlapi.
Už se tu trochu bojím. Sebral jsem tu věc holýma rukama a ani nevím, co to bylo. Ucítil jsem to pod nohou, zvedl a byla to homolice. Podívej na toho frajera, máme krásnou modrou hvězdici. Nenecháme ji dlouho mimo vodu, vrátíme ji zpět a... Podívejte se, toto je jedno z nejodlehlejších pobřeží na zemi. Tam je další homolice, ta tě zabije. Vidíte toho živočicha, jak tam sedí. Jestli to vyleze ven a píchne tě to, máš po všem. Pane bože, podívej se na to. Tohle musí být jedna z nejkrásnějších lastur, jaké jsem kdy v životě viděl. Podívej se na to a má v sobě tohohle plže. Je tak lákavé si tuhle nádhernou ulitu za vinuce teď vzít. Podívej se na to. To je neuvěřitelně nádherné. Je to jedna z nejkrásnějších lastur, jaké jsem našel. Ale nepatří mi, žije v ní živočich. Je to správné, je to matka příroda. To mi nepatří, stejně jako oceán. Tohle je jejich domov a je důležité ho vrátit zpět. Dám ho přesně tam, kde jsme ho našli. Podívejte, to je nádhera. Je těžké to vrátit, ale taková je příroda. Žij a nech žít, to je správné. Podívej na toho mořského ježka. Děláš si ze mě srandu? Kdyby mě tohle dostalo, byl by to taky konec hry. Člověče, tohle je prostě země plná věcí, co mě můžou zabít. Podívej se na tohle. Tohle tady, vidíte to, chlapi? Tamhle je perutín. Pane jo, fakt nechci, aby mě tenhle prevít píchl. Můžete ho vidět přímo tady. Vidíte to? To je nádhera. Kluci, nevěřili byste. Jen jsem šel. Podívejte na tohle. Někde jsem šlápl na chobotnici. Kde je? Musí být někde tady naproti. Tam je. Tam je. Podívejte, jak je zamaskovaný, chlapi. Ani byste ho neviděli. Tohle je jídlo, co potřebujeme. Teď ho humánně usmrtím. Máme tu tuhle chobotnici. Nejlepší způsob, jak ho usmrtit, je kousnout ho přímo mezi oči. Slyšeli jste to křupnutí? Teď je úplně mrtvý, chlapi. Tohle je jídlo, které potřebujeme. Mám velký hlad. Celý den jsem nejedl a nemůžu se dočkat, až začnu vařit chobotnici. Podívejte, nebude to žádné obrovské jídlo, ale bude to stačit. Říká se, že Austrálie má všechny ty smrtelně nebezpečné zvířata, chlapi. Myslím, že to byl jeden z nejnebezpečnějších lovů, na kterých jsem kdy v životě byl. Všude kolem jsou místní indonéští pěstitelé mořských řas, chlapi, a myslím, že v životě neviděli žádného zápaďáka. Pokaždé, když se k některému z nich přiblížím, jen na mě zírají, jako by si říkali, co to sakra je za stvoření. Jsme zpátky tam, kde to všechno začalo, kámo. Pořád máme tu mušlovou zadeček, drží se skvěle. Tak jo, chlapi, jsme teď zpátky tady dole na pláži. Máme mačetu a máme ocílku a pazourek. Začněme. Našel jsem lehký vláknitý materiál, ten by měl chytit jiskru. A pak tady mám pár středních klacků a pár větších, ne extra velkých, ale větších. To potřebuju. Vrať to zpátky. Sakra, tohle chytlo, to se rozjelo. To je šílené. Musíme jít pro další a pokračovat. Jdeme na to. Jdeme na to. Jdeme na to. Musím zkusit dát na oheň něco sušího, jinak zhasne. Uvidím, jak rychle to chytne, ale potřebuji na to něco pořádnějšího. Teď půjdu nazbírat nějaké větší kusy dřeva, takže to tam přidáme. Doufám, že to bude hořet pomaleji. Máme tu dobrý základ z uhlíků. Tady je kokosový ořech, který jsme našli, a mám skvělý nápad. Chci dát naši chobotnici přímo sem dovnitř toho kokosu. Uvidíme, jestli dokážeme uvařit chobotnici uvnitř kokosu. Zkusíme dostat chuť kokosu do chobotnice. Položíme to takhle. Nikdy jsem to nedělal, takže jsem nadšenej, že to zkusím. Myslím, že to půjde. Beru uhlíky a dávám je na naši chobotnici. Můžete ji vidět uvnitř kokosu. Tohle jsem nikdy nedělal. Nevím, jestli to bude dobré. Musíme jí dát šanci a chvíli počkat, bude fungovat jako trouba. Máme základ z uhlíků a chobotnici jsem dal dovnitř. Uhlíky jsou i nahoře. Mělo by to fungovat jako trouba a chobotnici upéct. Necháme ji tam 5-10 minut a uvidíme, jak to dopadne. Nikdy jsem to neskoušel a nevím, jestli to bude fungovat, ale musíme to zkusit. Chobotnice upečená uvnitř kokosu. To musí být poprvé, kámo. Nemyslím, že to někdo udělal. Je to hustý. Můžeš vidět, jak se to pomalu vaří. Máme tam skoro takový malý ohýnek jen z uhlíků. A naše chobotnice je pod tím. Tohle je tady úplně dokonalý základ.
Kdybyste to teď mohli cítit, cítím vůni mořských plodů, kokosu a příjemný kouřový nádech. Myslím, že tohle bude fakt skvělý, kámo. S chobotnicí je to těžký, špatně se vaří, přepečená je jako guma, nedodělaná bude stát za nic. Prostě špatné, kámo. Hrajeme ruletu, jestli to uvaříme správně. Je to malá chobotnice, tak jí dám ještě 2-3 minuty. Pak uhlíky vyndáme a zkusíme to. Chvíle pravdy. Sundáváme chobotnici z ohně a vyndáme uhlíky. Chobotnici, kterou jsme právě chytili holýma rukama, jen opláchnu. Zkusme to, kámo, uvidíme, jak to dopadne. To jsme uvařili perfektně. Děláš si srandu? To je neuvěřitelný. Tohle bylo jedno z nejdivočejších dobrodružství, na které jsem vás kdy vzal. Pokud se vám líbilo, podpořte mě likem a odběrem. Uvidíme se u dalšího dobrodružství. Mějte se, šehu.